Když se dáme dohromady, zvládneme i velké věci. CSR aktivita Rádia Impuls. A kampaň? Malincí lidičkové se vláčí s reálně velkými předměty. Takže 3D animace. To je hrozně studený. Klasická animace. Tak malinkatým figurkám ale nemůžeme dát klouby. Jak to uděláme, aby to bylo hezký? Použijeme 3D tiskárnu a pro každou fázi pohybu vytiskneme celou figurku. To ale zabere spoustu času. Jedna várka se tiskne třeba 7 hodin. Ale je to magie. Každou z těch figurek bude potřeba ručně namalovat. A s tím bude strašně moc práce. 2,5 hodiny na jednu figurku. Ale vypadá to krásně. Takový minisochy v pohybu. Ruční animaci prostě nic nenahradí. Řemeslo je nejvíc. Víš, že je to naprosto revoluční věc. Vzali jsme něco strašně tradičního a něco úplně novýho. A smíchali to dohromady. Vymysleli jsme úplně novou animační techniku. To teda. Pomocná ruka se občas hodí. Vaše i naše. Společně zvládneme i velké věci. Rádio Impuls. Radio